Dobrý podvečer, milé kolegyně, milí kolegové, já vás všechny srdečně zdravím a obdivuju vás už dopředu, že jste si našli čas a účastníte se tohoto našeho společného setkání, které mělo mít původně název Tabu ve výuce. Dovolte mi nejprve, abych se vám představil. Mé jméno je Tomáš Hubálek a působím na katedře společenských věd na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Když jsem říkal, že původně jsme se měli věnovat tématu tabu ve výuce, tak jsem to myslel tak, že je to samozřejmě dneska asi v mé režii, ale mé návrhy různých aktivit podle mě pro vás, zkušené pedagogy, budou asi spíše jenom nošením dříví do lesa. Abych rovnou teda splnil svoji hrozbu dnešní a zapojil vás do toho, o čem si tady dneska budeme povídat, tak bych vás poprosil, jestli byste byli tak laskaví, a buď na svých počítačích, po případě telefonech, ze kterých jste připojeni, šli na stránku menti.com a tam buď zadali ten kód 72891526 a nebo rychlejší varianta, rovnou si tam naskenovali ten QR kód a odpověděli mi na mou otázku, kterou jsem si tam pro vás nachystal. Tak, vidím, že to funguje, píšete pilně a já vám za to moc děkuju. Za ta témata, která se tam objevují v tom smyslu, že mi malinko spadnul kámen ze srdce, protože alespoň v některých záležitostech jsem se trefil do toho, po čem z vaší strany je poptávka v tom smyslu, že to považujete za tabuizovaná témata. A myslím si, že asi všichni společně máme pocit, že by bylo potřeba se tomu více v tom edukačním procesu věnovat. A bylo by to asi dobře pro nás, učitele, ale primárně i pro žáky. Teď byste měli vidět to, co jste sami uvedli. A ještě jednou vám za to děkuji a jsem rád, že ve většině těch témat bychom se určitě shodli. Některé ty důvody jsem tam se pokusil sepsat a myslím si, že ve spoustě případů bude hrát roli osobní nastavení učitele, v tom smyslu, že mu zkrátka něco není příjemné probírat mezi žáky nebo s žáky. A typicky jsem si tady skutečně jako příklad uvedl, že dost často to jsou otázky spojované se sexuální výchovou. Ale já mám třeba zkušenost i velmi nemilou z oblasti hodnocení politických preferencí a komentování těch politických událostí. A spoustu lidí může mít třeba problém se sdělováním podrobností z nějakého osobního života, sdílení osobních zážitků a tak dále. A tak dále. Byť to třeba žáci kolikrát vyžadují, ptají se na naše názory. Potom jsem si říkal, že určitě jsou témata, která jsou citlivá ve vztahu k žákům. Konkrétně jsem tím měl na mysli právě třeba problematiku LGBTQ, záležitosti spojované s náboženstvím, etnicitou, se sociálními či ekonomickými důvody. Protože nikdy nevíme úplně přesně, jakou zkušenost mají ti žáci už za sebou životní. Některá témata mohou být takzvaně výbušná v lokálních podmínkách. Tím mám na mysli třeba i takovou banalitu v tom smyslu, že škola může vést své žáky k třídění odpadu, ku příkladu, ale ve výsledku
Ti žáci potom třeba v rámci obce vidí, že to není podporováno a plošně se třeba odpad neseparuje. Takže teďka co s tím? Může se jednat o různá dilemata kolegiality v rámci periodických sborů. Typickým příkladem, který taky mám ze své praxe několikrát zažitý, je, že vykládáte nějakou látku, učivo a přijde za vámi nebo přihlásí se žák a řekne, ale nám pan učitel z vedlejší třídy říkal, že to je jinak. A tak dále, a tak dále. Ta tabuizovanost těch témat může určitě být způsobena i narušením toho vztahu mezi učitelem a žákem. Asi tady nemusím zbytečně to rozvádět. Někteří pedagogové se nemusí úplně odborně cítit připraveni na to dané téma. Dost často se s tím setkáváme například ve filozofii, řekněme v té postmoderně. Tam je málo kdo skutečně kovaný. Určité nepříjemné pocity můžeme vysledovat díky tomu, že tam máme mezi sebou, jako učitel a žák, generační rozdíly, tudíž i zkušenosti úplně jiné, které jsou nepřenositelné. A někdy, to mám tam jako poslední bod, je to způsobeno prostě nezájmem, který jsem myslel tak, že někteří mají ve zvyku třeba vytěsňovat to téma. To je to takové pomyslné strkání hlavy do písku, že vlastně, když budeme dělat, že se nic neděje, nebo že o nic nejde, nebo že o tom nebudeme mluvit, tak vlastně ten problém v uvozovkách vyřešíme. Nejsem teda úplně o tom přesvědčen, ale někteří si takové řešení dost často oblíbili. Tak, ale dneska jsem vás chtěl tak lehce inspirovat v tom smyslu, který jsem tady uvedl na tom dalším slajdu. Podle mého názoru je to také dost často o sebedůvěře pedagoga a o formách a metodách, které využívá. Mám zkušenosti s tím, že mnoho pedagogů brzdí pomyslně v této souvislosti právě určitá nesebedůvěra, protože si třeba dopředu myslí, že by podobné téma nezvládli, ale stačí si dodat odvahu a určitě věřím tomu, že byste se všichni s těmi tématy, které jste mi tady uváděli do toho mentimetru, poprali úplně skvěle. Tady jsem si dovolil předestřít čtyři základní takové větší okruhy, o kterých bych se rád dneska zmínil. Prvním z nich je genderová problematika. Potom bych se rád podíval na zmiňovanou LGBT a Q komunitu, na environmentální etiku. Ta paradoxně bývá sice dost často podávána s velkým přehledem a žáky to téma nesmírně zajímá a baví. Nicméně ukážeme si, že jsou i témata, která v rámci té ekologické stránky jsou skutečně, jak už jsem uváděl před chviličkou, poněkud výbušná. Podíváme se na to z trochu jiného úhlu pohledu. No a naposledy bych se chtěl zmínit o sociálních sítích jako takových. Tak pokud jste připraveni, tak se prosím nějak pohodlně usaďte a mrkneme na to, co jsem si pro vás nachystal v rámci prvního tématu, kterým je tedy gender a jeho probírání v praxi jako takové.
Co se týká teda nějakých základních termínů, tak si myslím, že asi není primárním posláním tohoto setkání je všechny definovat. Konec konců díval jsem se, že k tomu byl i speciální webinář, takže to vás nechci tímto zbytečně zatěžovat. Možná bych teda jenom drobně se pozastavil u třech klíčových záležitostí, konkrétně tedy u genderu jako takového. To samozřejmě si musíme vysvětlit. Já to dělat teda nebudu, vy máte možnost si to přečíst. A byl bych rád, kdybychom si řekli, co to je genderová identita, že to je tedy vnímání sebe sama v rámci toho uvažování o tom svém sociálním rodu. A v uvozovkách velmi vděčná věc, která ale nevždycky bývá uchopena za správný konec v té edukační realitě, je problematika takzvaných genderových stereotypů. Ty se vytváří ve společnosti, ať už chceme nebo nechceme, ta společnost, obzvláště teda česká, je jich plná. Vytváří se během toho takzvaného genderového strukturování, které se vztahuje k pomyslnému ideálu maskulinity a femininity. To znamená k takové nějaké naší idealizované představě toho, jak má vypadat, jak se má chovat muž a žena. No a tu naši představu dost často dáváme nebo podsouváme i všem ostatním kolem nás. Včetně teda žáků. Někdy to děláme i nezáměrně a můžeme tím napáchat i určitou škodu, pokud tedy se nad tím nezamýšlíme úplně. No a ty genderové stereotypy, když jsem říkal, že to je úplně přirozená věc, no tak se k nám dostávají, nebo my s nimi pracujeme i v rámci procesu socializace. Ten asi taky není třeba extra do detailu popisovat. Typickým představitelem těch stereotypů, se kterými zejména ti z vás, kteří působí na nižších stupních, se setkávají nebo přímo i pracují, jsou takové ty záležitosti, kdy říkáme chlapečkům, že nemají plakat, protože to kluci prostě nedělají. Holčičkám zase říkáme, že nemají zlobit, protože holčičky to nedělají přece, holčičky jsou hodné. No ale ve výsledku dost často to používáme kvůli tomu, že vlastně chceme nějak tu situaci sklidnit a rychle vyřešit. Ne, že bychom se ptali po příčině, proč ty holčičky zlobí a proč ti kluci pláčou. Já tady mám na příštím slajdu obrázek toho, jak to může vypadat, když se to s tou idealizací přežene ve vztahu k barvě. Tady vidíte vizualizaci toho krásného klišé, že kluci přece musí mít rádi modrou barvu a holčičky růžovou. Nejhorší na tom je, že když se projdete potom po obchodě, tak zejména ve vztahu teda k malým dětem, opravdu dost často nemáte skutečně na výběr. Ještě teda jako kompromis je tam nějaká bílá, možná zelená. A to je všecko. Takže tady jsme si ukázali a demonstrovali, že v podstatě do toho promlouvají i ekonomické faktory. Tak. Potom jsem si pro vás připravil, pokud byste se chtěli opravdu inspirovat těmi aktivitami, jak to je vlastně definováno v rámcových vzdělávacích programech. Mám to vždycky nachystáno ke každému tématu, ale myslím si, že to určitě nemusíme číst,
do detailu. Je to spíš jenom pro potřeby toho, řekněme, takového administrativního uchopení toho tématu. Abychom viděli, že vlastně to téma, které tady spolu teďka rozebíráme, se nevzalo jen tak z mého rozmaru. Že skutečně je důvod a je možné přijít s odůvodněním, proč to téma je žádoucí probírat. Tak, tady to mám ještě v rámci varianty pro střední školy. A předpokládám, že tu prezentaci asi budete mít k dispozici, takže cokoliv z toho byste potřebovali využít, tak asi s přehledem můžete. Takže si myslím, že to můžeme vzít trochu rychleji. A tady je těžiště toho, co bych chtěl s vámi probrat. Jak už jsem naznačil, vy určitě máte mnohem lepší zkušenosti než já, co se týká té edukační praxe. A přiznám se upřímně dopředu, já jsem při navrhování těch aktivit nejen teda vycházel z vlastní zkušenosti, ale hlavně z poněkud pomýlené představy, že všichni pracujete v praxi s takzvanou tou ideální třídou. To znamená, když to řeknu nějak konkrétně, že tam máte samé jedince, kteří jsou velmi silně motivovaní, zapálení do tématu, aktivní, podporující, zkrátka úplná pohádka. Možná doslova. No a když už jsem tady zmínil tu pohádkovost, která ne vždycky teda se dostavuje v té praxi, tak můžeme se vrhnout rovnou na představení té první aktivity, kterou jsem formálně nazval pohádkové postavy. Vy samozřejmě si to můžete všichni uspůsobit konkrétním potřebám vaší třídy, pokud to shledáte atraktivním. A já jsem si to představil tak, že by šlo v podstatě o skupinovou práci. Skupina by asi neměla být zas tak nějak extra velká. Mně osobně se osvědčila maximálně třeba 4členná. A za úkol by každá skupina dostala namalovat jednu pohádkovou postavičku. Bylo by dobré, abyste předem jim ty pohádkové postavičky zadali, aby je nevymýšleli, aby všichni nemalovali jednu jedinou, protože na tu jedinou si všichni zrovna vzpomenou. No a hlavně, aby to byly postavy, které mají svůj ekvivalent jak v mužském, tak v ženském zastoupení. Typicky to může být třeba král a královna, loupežník, loupežnice, černokněžník, čarodějnice a tak dále a tak dále. Poté, co splní ten první úkol, každá skupina, a namaluje ten obrázek, tak samozřejmě může tu svoji vizualizaci sdílet s ostatními a vy je potom můžete vybídnout k tomu, aby vám vlastně doplnili ještě informace o tom, jaká ta jejich postava vlastně je, jaké má třeba vlastnosti, co ráda dělá, a spoustu dalších věcí. No a jakmile se všechny skupiny vystřídají, můžeme zahájit takovou skupinovou diskuzi ve vztahu ke zhodnocením toho, co jsme od žáků slyšeli. Můžeme se ptát právě už na ty konkrétní stereotypní věci. Ku příkladu, proč má zrovna ten král, kterého jste namalovali, plášť, korunu a žezlo? Proč má čarodějnice velký křivý nos, bradavici, koště, kočku a je zlá? Nebo působí zlým dojmem na tom obrázku? A představte si, no asi mi to nebudete věřit, ale tady tu aktivitu zkouším se studenty naší fakulty už 13. rokem a když jsem jim zadal namalovat princeznu, tak
Ani jedna skupina, která ji nafasovala, mi nikdy nenamalovalo princeznu jinou než blondětou. Když jsem se všech ptal, proč zrovna princezna musí být blondětá, tak mi na to nikdo nebyl schopen odpovědět. Prostě ideální princezna je blondětá a hotovo. Berme jako fakt, ke kterému není potřeba diskutovat. Tak. Ve výsledku, potom s těmi informacemi samozřejmě můžeme dále pracovat v tom smyslu, že si je třeba ještě shrneme, napíšeme na tabuli, utřídíme a tak dále a tak dále. Ale finále té aktivity by mělo spočívat v tom, že jsme chtěli poukázat na nebezpečnost typických věcí, které nás provází v životech, jako jsou třeba labeling, to známe nálepkování, halo efekt, anebo právě popsání těch stereotypů. Tak, potom tam mám jako další aktivitu, popletené rčení. To jsem si tak nějak přece vzal, že by mohlo probíhat tak, že dopředu si vyhledáme nebo vzpomeneme spíš na různá ustálená rčení, které používáme. Typickým příkladem může být štíhlá jako laň, krásná jako růže, kluk jako bůh, chlap jako hora a tak dále a tak dále. Předpokládáme samozřejmě, že žáci budou skutečné významy těch rčení znát. No a úkol jejich by měl být jednoduchý. Měli by vyměnit pohlaví v tom rčení pomyslně a říci, zda se změnil nebo nezměnil obsah toho rčení. Zda má třeba i ta v uvozovkách nová varianta smysl. A pokud ne, pokud nám odpoví, že ne, tak se jich zeptáme, a proč to teda vlastně používáme v té původní variantě. A donutíme je přemýšlet, jestli ty stereotypy jsou v pořádku, anebo bychom se měli snažit jim vyhýbat. Tak. Potom tam mám aktivitu, kterou jsem pracovně pojmenoval 24 hodin. Musím říct, že ta je minimálně mezi našimi studenty nesmírně oblíbená a spočívá v tom, že si žáci budou mít za úkol sepsat věci, které by chtěli vyzkoušet, kdyby měli možnost na 24 hodin stát se druhým pohlavím. Být v těle druhého pohlaví. Co by tedy nejraději vyzkoušeli ženy jako muži a muži jako ženy? A asi se vás nebudu ptát, vy všichni určitě uhodnete, co se objevuje nejčastěji, to mi je úplně jasné. Je potřeba s tím počítat, že teda vám to může narušit částečně hodinu, co se týká teda udržení kázně. Je to takové poněkud, zase nechci se opakovat, ale nic jiného mě rychle nenapadlo, výbušnější záležitost, ale je to nesmírně atraktivní pro ně. Druhou věcí, na kterou musíme dát pozor, je fakt, že spoustu těch věcí, které oni uvádí, spousta těch věcí je biologicky podmíněna. To znamená, není to úplně záležitost sociální, ale biologická. Tak takové věci se budeme snažit eliminovat, protože téma je gender a proto tedy ty biologické záležitosti nás tak úplně nezajímají. Zajímavé je, že rozdíl mezi těmi představami, co bych chtěla jednotlivá pohlaví vyzkoušet v opačném těle, je, že muži se primárně soustředí skutečně na ty biologické danosti a celkem jsou ochotní se jimi zabývat po většinu času z těch 24 hodin, zatímco teda děvčata jsou mnohem kreativnější, teda musím říct.
Nicméně ani ona nejsou schopná se tady těm záležitostem taky vyhnout zcela. Tak. A můžeme na to navázat i tou další aktivitou. Když jsem se tady zmiňoval o tom, že to genderové strukturování se vztahuje k pomyslnému ideálu femininity a maskulinity, tak ta další aktivita je o tom, aby žáci zkusili dát dohromady ty své představy o tom, jak teda ve společnosti se třeba chová muž a žena, co se od něj očekává, jak by se měl projevovat. A potom je necháme to zhodnotit v tom smyslu, jestli by uvedli důvody, zda ty věci, které se psaly, jsou pro ženy či pro muže výhodou anebo nevýhodou při jejich vystupování ve společnosti. Typickým příkladem, ať už jsem takový konkrétnější, může být třeba požadavek na to, že žena má být ve společnosti upravena. Takový ten klasický stereotyp tlaku na zevnějšek ženy. U muže zase se třeba očekává, že bude rodinu finančně zabezpečovat a materiálně. A na základě tady těch důvodů potom s nimi můžeme vést diskuzi, jestli to je pro ty muže výhodou, nebo ženy výhodou, anebo naopak spíš handicapem. A pokud zjistíme, že handicapem, tak proč to teda vlastně dál podporovat? Proč to třeba nezměnit? No a poslední aktivita, kterou jsem chtěl vám zmínit, je moje další oblíbená záležitost a to je role v pohádkách. Princip toho je velice jednoduchý v tom smyslu, že si najdeme alespoň pár úryvků nějaké pohádky klasické, kterou všichni znají a uděláme jednoduchou věc. Všechny osoby, které tam vystupují, vyměníme, co se týká pohlaví. Já s dovolením bych jeden takový krátký úryvek vám teďka přečetl a schválně, jak to na vás bude působit. Nebojte se, je to velmi krátký úryvek. Pohádka teda, kterou jsem vybral, je o Sněhurce. Žil jednou jeden krásný chlapec jménem Sněhurák. Byl skutečně nádherný. Tatínek by z něj měl určitě radost, ale tatínka neměl. Bydlel se svým otčímem, který byl sice také moc krásný, ale také zlý. Uděláme dějovou dějový skok a posuneme se dále a děj pokračuje. A tak myslivkyně vzala Sněhuráka a šli do lesa. Myslivkyně však byla hodná člověčice a zabít Sněhuráka nedokázala. Nakonec mu řekla, ať uteče a sama zabila srnce, vyňala z něj srdce a to pak přinesla králi. Ten nic nepoznal a byl spokojený. Opět uděláme drobný skok v ději. Odpoledne se z práce vrátilo 7 trpaslic. Šmudlína, provka, štístka, kejchalka, stydlínka, dřímalka a věčně nabručená rejpalka. Nejdříve se lekli, kdože se jim dostal do chaloupky, ale když zjistili, jak se věci mají, nechali Sněhuráka v chaloupce, aby se tu skryl před zlým králem. Sněhurákovi se v chaloupce žilo hezky. Trpaslice si Sněhuráka velmi oblíbili, protože jim vařil, uklízel a vždy měl pro ně přívětivé slovo. A poslední krátký odstaveček. Jednoho dne jela kolem rakve princezna, které se Sněhurák velmi zalíbil. Přistoupila k rakvi a sklonila se k ní. Poté jí políbila.
V tu chvíli se Sněhurák nadechl a znovu ožil. Princezna ho zachránila. Tak, rád bych se zeptal, co tomu říkáte, ale trošku se bojím, že bychom to časově nestihli, takže budu rád, pokud mi necháte třeba komentáře v chatu k této aktivitě. Chápu, že mnohým z vás, stejně jako mě, když jsem to psal, to rvalo uši. Omlouvám se za tu myslivkyni. To je skutečně jenom gradace toho, jak by to mělo či nemělo probíhat, abychom si opravdu uvědomili, jak moc jsou třeba i ty pohádky závislé na stereotypech ve vztahu k genderu. Typický příklad jeden za všechny je tam o tom, že ta Sněhurka těm trpaslíkům vařila, uklízela a hezky s nimi promlouvala, ale v momentě, kdy to dáte teda do mužského rodu, tak to najednou opravdu nějak úplně se neposlouchá ideálně. Tak. Já jsem teďka jenom mrknul na ten chat. Vy to samozřejmě, pokud byste to chtěli realizovat, tak si můžete přizpůsobit jakkoliv. A děkuji tady i kolegyni za tu poznámku stran toho, že teda má už nějakou zkušenost a že v momentě, kdy se otevřela diskuze, tak se to samozřejmě zvrhlo. Je ale zajímavé, že v podstatě nebyl důvod pro to, aby se to zvrhávalo zrovna k tomu, protože kdybychom to nechali v tom originále, tak to vlastně dopadlo stejně. Jo? Jde jenom o to, co se týká toho genderového stereotypu, že tady máme to finále ve smyslu, že žena zachránila muže, což teda v těch pohádkách, minimálně těch takových těch fúzovkách tradičních, není úplně typické. Tak, asi můžeme poskočit dále. Dalším tématem, které jsem avizoval, že bychom se na něj mohli mrknout, je problematika LGBTQ. Zase si myslím, že jsme všichni natolik obeznámeni s tím, že asi nemusíme vysvětlovat, co ta jednotlivá písmenka znamenají, kde se vzala, tu se vzala. Jenom je možná dobré připomenout, že to je nesmírně citlivé téma, které třeba mě dělá problém ne o tom hovořit, ale se s tím popasovat v tom smyslu, že já dost často využívám při hodinách nadsázku. Neumím si představit hodinu 90-minutovou nějakou přednášku, kde bych prostě to téma se nesnažil malinko zlehčit, aby naši studenti neodcházeli úplně s pochmurnými myšlenkami. A tady je to extrémně tenký led, protože nikdy nevím, jaké vlastní zkušenosti ti žáci mají, jestli zrovna neprochází něčím podobným. A proto teda tady se snažím, když probíráme tato témata, to trošku teda si na to dávat pozor. Pokud bychom přece jenom alespoň malinko zůstali v té teorii, tak zase nemusím určitě připomínat, je nám to všem jasné, že jsme ve škole proto, že máme jednat ve prospěch žáka. No a mimo jiné teda je to potřeba mít na paměti i v rámci probírání tohoto tématu, a je nesmírně důležité, když už se do toho pustíme, abychom byli schopni vytvořit v té třídě pozitivní atmosféru mezi všemi aktéry, to znamená jak mezi učitelem, tak mezi žáky navzájem.
No, o těch faktorech, které ovlivňují tu atmosféru nebo klima třídy, se tady zmiňovat asi taky nebudeme. Já jenom shrnu ty nejdůležitější ve vztahu právě k tématu. A to je určitě, že by žáci měli cítit podporu z vaší strany, vstřícnost, ochotu je vyslechnout, důvěru, respekt či pochopení. Mám zase několikrát ověřeno, že dost často pro ty žáky, kteří třeba prožívají nebo se snaží nějak poprat s coming outem, tak že bývá dost problematické, jak je přijme ta jejich vrstevnická skupina. Mají z toho velké obavy. A v tomto ohledu je ten učitel takovým pomyslným ideálním mediátorem pro to, aby tomu žákovi mohl pomoci. Tak zase teda jenom důkaz toho, že to patří jako téma do školy a není potřeba se tomu vyhýbat. A protože, jak už jsem říkal, ty aktivity vy si můžete libovolně upravit. Některé, třeba ta poslední, kterou jsem vám tady teďka přečetl, ta pohádková, se dá využít i v rámci této tematiky. Zkrátka, akorát to můžete vzít, jenomže všechny ty postavy převedete do jednoho rodu. A můžete s žáky potom pracovat na hodnocení toho. Můžete se jich ptát, co to s nimi vlastně udělalo. A jestli se jim třeba ta nová verze líbí víc než ta původní. A proč samozřejmě? Vždycky je dobré, aby argumentačně to zdůvodnili všechno. No, já se dívám, že nás malinko tlačí čas, takže skočím teda k té, kterou mám osvědčenější. A to jsou ty slavní autoři. Všichni víme, že to není záležitost, myslím teďka konkrétně homosexuální orientaci, není záležitost, která by byla takzvaně moderní, že by se objevila tady a teď. Je to záležitost, která provází lidstvo věky. A v minulosti existovalo spoustu autorů, literátů, malířů a umělců a já nevím koho dalšího, kteří nám zanechali různá díla. A já jsem si tady pro vás připravil citát kratičký od Julia Zejera. Já vynechám jména, přečtu jenom ten zbytek toho citátu, který jsem si nachystal. Žili spolu nerozlučně, splynuli spolu takřka v jednu jedinou bytost a upomínka na to, co byli, přetrpěli. Byla jako tiše plápolající oheň, jenže žárem svým vše stravoval, co po těžkých zkouškách z pozemských tužeb v srdcích jejich ještě zbýti mohlo a očištěné ryze zlaté srdce to sílalo posvátné paprsky své lásky blankitnýma jejich očima. Když totiž vynecháte ty osoby, samozřejmě vy většinou jste určitě poznali, že to je z díla Amis a Amil a ty osoby jsou tam skutečně i na začátku v tom citátu zmíněny, tak vlastně, když těm žákům toto zatajíte, stejně jako jsem to udělal já, tak nemohou poznat, ocit mezi kým se jedná. O jaký cit to samozřejmě identifikují, že to je láska, teda vyjádření té lásky. Ale myslím si, že kdybyste jim řekli, že to je teda vyjádření nebo popsání lásky mezi mužem a ženou, takže by to samozřejmě určitě nějak komentovali, to mi je úplně jasné, ale asi by se nad tím nemuseli tak úplně pozastavovat. V momentě, kdy jim odhalíte totožnost těch hrdinů, obou dvou, myslím si, že se dočkáte komentářů úplně jiných. A teď je otázkou, proč? Zeptejte se jich, proč? Proč bychom měli soudit i autora třeba? Kvůli tomu, že se o něm spekuluje,
že měl jinou sexuální orientaci vlastní. Máme s šmahem všechna ta jeho díla zavrhnout jenom kvůli tomu. Smyslem tedy této aktivity je donutit tě přemýšlet nad tím, jestli máme v uvozovkách správnou nebo nějakou pomyslnou jenom jednu variantu těch sexuálních preferencí a ukázat jim, že vlastně všichni máme právo na to, abychom své city vyjádřili. No a co se týká té aktivity stran druhé světové války, tak jenom ve stručnosti rychlosti jsem chtěl tím poukázat na jasné propojení s mezipředmětové, například s dějepisem, kde se všichni dozví o tom, že probíhal holokaust. Ale lidé například s tou menšinovou sexuální orientací byli velmi těžce perzekuováni i daleko dříve. A víte, že u nás to bylo dokonce trestné až do roku 1960, tuším. Jsme na to měli paragraf a ti lidé, pokud byli obviněni z tohoto takzvaného přečinu, tak byli skutečně odsouzeni k pobytu ve vězení. Že zkrátka bychom měli věnovat plnou pozornost tomu, aby ti lidé se mohli svobodně projevit a vytvořit jim k tomu podmínky. Aktualizace naopak může probíhat třeba ve vztahu k takzvanému manželství pro všechny. To znamená, můžete poukázat, a určitě to mnozí děláte, na to, jaký je rozdíl mezi manželstvím, mezi mužem a ženou, a aktuálně u nás umožněným registrovaným partnerstvím. Že ta práva registrovaných partnerů a manželů jsou úplně jiná. V podstatě ve všech oblastech. Tak. S dovolením teda bych přeskočil na třetí avizované téma, kterým je tedy environmentální etika. Omlouvám se. Mělo by to být už všecko v pořádku. Tak teď. Tam jsem se chtěl zmínit jenom. Jenom na čtyři takové podstatnější body, ale je jich samozřejmě víc. Ale smyslem toho setkání není teďka úplně všecko do podrobná definovat. Vy ty termíny zase určitě znáte s tím, že v podstatě se liší podle toho, na co je kladen důraz v rámci toho přístupu v té environmentální etice. Víme, že teda antropocentrismus bude preferovat člověka jako takového dominantního tvora v přírodě. Teocentrismus zas naopak bude tvrdit, že příroda, včetně teda lidí, je stvořena Bohem a my bychom měli žít v nějaké pomyslné rovnováze. Biocentrismus teda primárně dává důraz na přírodu jako takovou, no a podobně je to s tím ekocentrismem. Tak, s dovolením teda toto z časového důvodu přeskočím. Ten citát je inspirativní, ale předpokládám, že ho budete mít k dispozici. A podíváme se zase na představení nějakých aktivit, kterými můžeme to téma třeba aplikovat a rozebrat potom ve výuce. Mně se poměrně značně osvědčila aktivita, kterou jsem nazval boj o bonbon.
Vy samozřejmě si to můžete uspůsobit jakkoliv jinak. Ten bonbon tam je důležitý pouze kvůli tomu, že je potřeba přinést do té třídy nějakou odměnu. Principiálně jde o to, že žáky rozdělíme na dvě skupiny v určitém poměru, buď to 80 ku 20 nebo třeba 90 ku 10 zhruba. A to samé uděláme s tou odměnou. Já budu teda pracovat s těmi bombóny. Akorát potom dáme k dispozici těch, když to bude třeba ten poměr 90 ku 10, tak 90% obsahu toho balíčku z bombóny dáme té skupině, která je méně početná, a ten malý počet bombónů dáme té skupině, ve které je většina. Cílem obou dvou skupin bude rozdělit ty bombóny co nejspravedlivěji mezi všechny členy skupiny. Já jsem si myslel, když jsme to tady na akademické půdě realizovali, že se to pojme opravdu tak nějaký teoreticky, ale překvapili mě naši studenti v tom smyslu, že nastala doslova rvačka o bombóny. Cílem a smyslem té aktivity je na základě tohoto prostého úkolu připomenout žákům, že drtivá menšina lidské populace vlastní drtivou většinu ekonomických statků, kapitálu celkového. Skutečně se uvádí podobný poměr, jaký jsem zmiňoval, to znamená 80 ku 20 nebo dokonce až 90 ku 10. A toto samozdělení působilo na žáky poměrně šokujícně. A v rámci této aktivity jsme to teda samozřejmě vztáhli do té oblasti ekologické a potom jsme rozebírali, jak se mohou ty finance investovat do ochrany životního prostředí. Jestli třeba by mělo být zakotveno, že ti nejbohatší by měli mít povinnost přerozdělovat ty své zisky ve prospěch přírody, protože i oni z ní čerpají třeba přírodní zdroje. A tak dále, a tak dále. A musím říct, že mě velice potěšili kolegyně a kolegové, že přišli se spousty zajímavých nápadů a dokonce mě potěšili i tím, že byli schopni třeba přijít s různými projekty, které se už realizují. Druhou aktivitu asi taky znáte dobře, tak jenom ve stručnosti je nazvána Velké sloní dilema a byla představena v zahraničí v roce 2006. My si ji můžeme klidně adaptovat na naše prostředí, nemusí jít vůbec o slony, ale klidně o vlky, medvědy, které možná tady budeme za chvíli už taky mít. A principiálně jde o to, že vlastně všichni víme, že sloní populace je na úbytě a je potřeba je chránit. Jenže je faktem, že sloni, kteří žijí v rezervacích na území Afriky, se v těch rezervacích kvůli vytvoření příznivých podmínek velmi rychle množí. Bylo předestřeno, že takový slon skonzumuje až 225 kg potravy za den. Byť je to teda býložravec. Tu potravu ale zužitkuje jenom z 30 až 40 %. Takže denně vyprodukuje až 180 kg trusu a 40 až 60 litrů moči. Předpokládám, že si asi všichni jsme schopni představit, jaké to má důsledky potom na koexistenci druhovou v té rezervaci.
No a teď je otázkou, jak by se tedy lidé, minimálně správci té rezervace, měli postavit k tomuto problému. Zatímco dříve vlastně ti sloni mohli migrovat a ten problém nebyl tak výrazný, teďka jej musíme nějak řešit. A pokud bychom pracovali třeba na střední škole se staršími žáky, tak tady tu diskuzi velmi rychle můžeme převést na problém s lidskou populací. Využít můžeme poznatky například z té známé teorie záchranného člunu. Potom ale by bylo dobré, aby než skončí hodina, jsme to všechno zhodnotili a jasně dali najevo, že pokud se objeví nějaké extrémní nebo extremistické názory, což není dopředu vyloučeno, tak je potřeba je tedy jasně odsoudit a nenechat tu hodinu skončit tak, že teda to lze vyřešit i radikálně. No a zase jenom v rychlosti ty poslední dvě. Asi víte, že přesně před týdnem byl Světový den vody, takže tematicky se je to vztaženo k tomu. Já jsem si našel jenom takový drobný fakt, že v Československu tehdejším od roku 1989, nebo v roce 1989, pardon, byla spotřeba průměrná na jednoho obyvatele 171 litrů vody za den. V předloňském roce to bylo 93 litrů. Můžeme se pobavit o tom, jestli to je dobře nebo špatně, samozřejmě určitě, ale úkol pro ty žáky bych si představoval spíše tak, aby se zamysleli nad tím, co by se stalo, kdybychom třeba těch litrů vody měli jenom 20 nebo 10. Co bychom museli omezit? Změnila by se pak kvalita našeho života a bylo by to dobře. A vědí žáci, že v určitých místech naší planety si musí vystačit lidé i s tímto množstvím vody na den a že někde to hrozí, že to bude ještě horší. A co uděláme pro to, aby se to zlepšilo? Dá se něco dělat? Opravdu zase mám zkušenost s tím, že přestože to je téma vážné, že žáci dovedou být velmi kreativní v pozitivním slova smyslu. No a stran toho rozhovoru, interview, je to myšleno tak, že si můžeme fiktivně v tom žákovském kolektivu klidně můžeme rozdělit žáky na dvojice a dát jim za úkol, aby provedli rozhovor mezi sebou, přičemž jeden teda se táže a druhý odpovídá předtím se převtělí do nějakého zvířete, libovolno, jakého, jestli je to tygr nebo kočka domácí, je celkem jedno. Je potřeba ale dopředu samozřejmě strukturu určitou otázek dát dohromady. Můžete ji nachystat vy dopředu a dát tu kostru jim, ale můžete to udělat i společně, že necháte přemýšlet nejdřív je a potom to dáte dohromady společně a potom teprve provedete ten rozhovor. No a cílem by mělo být opět kolektivní zamyšlení nad tím, jestli to naše lidské chování ovlivňuje ta zvířata v pozitivním slova smyslu ve vztahu ke kvalitě jejich života. A jestli není potřeba něco udělat jinak. Tak a poslední téma, které jsem chtěl zmínit, jsou sociální sítě. A máme na to minutu. Tak, toto tedy můžeme asi přeskočit. Určitě pro vás není novinkou to, co tam mám pod heslem inspirace, to znamená, můžete klidně jako motivaci si pustit tu písničku Cizí zeď, anebo nějaký úsek toho dokumentu v síti, kde se řeší
taky poměrně citlivá problematika. A co se týká těch aktivit, které jsem tam tak nějak nadhodil k úvaze, k vašemu laskavému uvážení, je třeba tweet, který jsem pochopil tak, nebo si nějak představil tak, že stejně jako na nejmenované sociální síti, musíte sdělení určitým způsobem komprimovat. Máte tedy omezený počet znaků na to, abyste oslovili ostatní. No a napadlo mě, že by se to krásně dalo využít i ve výuce. Jestli otestovat, jestli jsou žáci schopni se vyjádřit co nejúsporněji, ale tak, aby zároveň zachovali smysl toho sdělení, aby uměli vyhodnotit význam toho sdělení, jeho podstatu a důležitost. Vidíme tady jasný potenciál ve vztahu zejména třeba k mediální výchově. Tuto aktivitu může dělat každý sám za sebe, mohou ji dělat samozřejmě skupinově, lze to využít potom následně zase i ve vztahu třeba k tématu, které aktuálně probíráme. Není to vázáno vyloženě třeba na problematiku online prostoru. No a co se týká té sociální zdi, tak to jsem si tak nějak představil, že můžete buď zadat, anebo nechat žáky vymyslet určité téma. Můžete třeba převzít nějakou zprávu z tisku. Konec konců žáci taky většinou jsou seznámeni jenom s titulkem a potom už mají nějaké prekoncepty ve vztahu k tomu danému tématu. A cílem by bylo naučit se zaujmout postoj k tomu tématu. Žáky bychom mohli rozdělit zase do skupin, minimálně třeba tříčlenných, ale klidně třeba pětičlenných. A jejich úkolem by bylo připojit jednotlivě různé druhy komentářů k tomu tématu. Od extrémně pozitivního až po extrémně negativní. Samozřejmě za dodržení pravidel slušného vystupování, slušné komunikace. No a smyslem poté, co si to navzájem odprezentují, ty svoje názory, tak smyslem celé té aktivity je naučit je odpovědnosti za to, co uvedli, aby věděli, že je potřeba si zatím stát i argumentačně, abychom jim ukázali, že není absolutní svoboda slova, že si zkrátka nelze ani v online prostoru, jak to někteří mají mnohdy ten pocit, psát, co nás napadne, protože je přece svoboda slova. A zároveň můžeme hodnotit ty jejich komentáře podle relevance ve vztahu k původnímu tématu. Krásně se na tom dá ukázat i princip komunikace, kdy prostě na začátku se pomyslně vykopne nějaké téma. No a za 2 minuty už se vlastně bavíme úplně o něčem jiném. Tak je potřeba to je vést i k tomu, že toto není vhodné, pokud chceme skutečně se věnovat tomu tématu do větší hloubky. Tak. A protože se čas nachýlil, já se moc omlouvám za tu určitou stručnost v té druhé půlce. Chápu, že je obtížné pro některé vstřebat mé myšlenkové pochody a určitě jsem k těm aktivitám zapomněl nějaké věci v tom fofru. Za to všecko se omlouvám. A prosil bych vás, máte-li nějaké dotazy, abyste mi je klidně teďka položili a já se pokusím vám na ně odpovědět, budu-li moci a budu-li vědět. Pokud už nemáte zájem dále pokračovat s námi, tak bych vám všem chtěl moc poděkovat za pozornost. Doufám, že to pro vás nebyla úplně nepříjemná hodinka.
A pokud byste chtěli, tak budu rád, když zůstaneme v kontaktu. Klidně mi můžete napsat třeba e-mail tomas.hubalek@upol.cz. Rád klidně dovysvětlím, co jsem třeba jenom nakousl. Tak, mějte se všichni moc krásně, ještě jednou vám děkuji za pozornost a s dovolením tedy vypnu teďka kameru a mikrofon a podívám se na to, co jste mi napsali. Děkuji a nashledanou.